Unicorn Comics, díl 15. Tajemství uranu. Některé skutečnosti jsou obtížně pochopitelné a strašně smutné. Když se už někdo rozhodne z nějakých důvodů zprovodit ze světa, tak by to měl udělat zejména šetrně k těm ostatním. Hodně špatný příklad byl ten uchylný chlápek z Lufthansy, co to napálil do skály s plným letadlem lidí. To byl fakt extrém. Myslím si, že dobra je na světě o něco víc než zla. Odhaduji to tak 3:2. Ale v globálním světě musíme být velmi ostražití. Jednak jsme objevili již tajemství prvku 92. A tak se prostě nikdy nesmí jaderná síla vymknout kontrole. Ale také budujeme obrovskou závislost na internetu věcí, umělé inteligenci, genetických úpravách. Nemůžeme se tomu vyhnout, ani to nemůžeme zakázat. To je asi, jako bych vám řekl, nehrajte si s tím ohněm a jděte se ohřát ke krbu. Prostě nikdy nesmí ta obrovská moc spadnout do jedněch rukou. Správná cesta je rozumět podstatě a systematicky eliminovat rizika.